Bude hovořit o problematice emisí a kritických oblastí konvenčního zemědělství z pohledu ministerstva zemědělství. Máte slovo. Takže dobré dopoledne, dámy a pánové, děkuji za slovo a děkuji za pozvání na tuto akci, velmi zajímavou. Mé jméno je Vlastimil Zedek a pracuji na ministerstvu zemědělství jako ředitel odboru environmentálního a ekologického zemědělství. Ve své prezentaci budu hovořit o emisích skleníkových plynů a potom bych chtěl zmínit některé nové koncepty, které jsou diskutovány, jako je třeba uhlíkové zemědělství, carbon farming, anebo diskutovaný projekt o agrovoltaice. Jak bylo dneska už mnohokrát zmíněno, Fit for 55 je balíček legislativních opatření, nařízení Evropské komise. Ty legislativní návrhy jsou v různém procesu, v různém stádiu teďka projednávání a samozřejmě jasné, že tento cíl snížit emise o 55% do roku 2030 je pouze jakýmsi mezikrokem k té deklarované emisní neutralitě Evropské unie, která má nastat k roku 2050 a k tomuto si už Evropská unie přijala zákon, to znamená, že ten cíl klimatické neutrality v této chvíli je právně závazný. Jsou tady vypsány, nebo vidíte vypsány určité ty legislativní návrhy, které se týkají nebo mají přesah k zemědělství. Celkem těch legislativních návrhů je více než 14 a to samozřejmě odráží ten fakt, že Fit for 55 jde napříč sektory, ten cíl je pro Evropskou unii, čili nejde o snížení o 55% emisí skleníkových plynů pro každý jednotlivý členský stát a pro každý jednotlivý sektor. Tak tomu není, tomu odpovídá i to množství legislativních návrhů, které vlastně pokrývají všechny sektory a samozřejmě zaměřují se na ty sektory hlavně, kde ty emise jdou snížit nejrychleji a nejvíce. Již nyní se začíná diskutovat podoba legislativy do roku 2040 a samozřejmě nelze nějakým způsobem očekávat, že Evropská komise ubere z těch svých ambicí nadále tady v té problematice hrát vlastně ve světě poměrně zásadní roli. Co se týče, nebo zmíním několik věcí, které zde ještě zmíněny nebyly. Revizi nařízení o sdílení úsilí, jednak už se tomu věnoval kolega Najedlý a dále o tom bude hovořit kolega z MŽP, pan Danihelka. Stejně tak návrh nařízení na uhlíkové vyrovnání na hranicích, o tom již hovořil pan předseda Martin Pícha. Já bych se chtěl zmínit ještě v trochu větším detailu o reformě systému obchodování s emisními povolenkami. Tento systém se do této chvíle týkal velkých energetických podniků, velkých průmyslových podniků. Ta revize přinesla to, že cíl snížit emise skleníkových plynů byl zvýšen ze 43 na 62% a nejen to, to spektrum sektorů, které to obchodování s emisními povolenkami nyní bude obsahovat, tak bude zahrnovat také sektor budov, sektor lehkého průmyslu, silniční a železniční dopravu. Pracovně se ten systém nazývá jako ETS2. A to samozřejmě bude mít přesah i do zemědělství v tom smyslu, že cena těch emisních povolenek, se kterými se bude nyní obchodovat i v těchto nových sektorech, bude promítnuta do ceny těch energetických produktů a to je samozřejmě motorová nafta, to je zemní plyn, případně uhlí, které potom slouží k vytápění také zemědělských budov. Dobrá zpráva pro zemědělce, lesníky a také rybáři je ta, že zde mají možnost být z toho systému ETS2 vyňati a my se teďka na úrovni ministerstev bavíme o tom, jakým způsobem tu výjimku přivést v život. Dále bych chtěl ještě zmínit revizi směrnice o obnovitelných zdrojích energie. Tato směrnice samozřejmě se zabývá obnovitelnými zdroji energie a je tam jeden základní cíl, který je zase navýšen, zase ta ambice je navýšena, tak jak jsme o tom hovořili,
je navýšena na 42,5% z celkové energetické spotřeby do roku 2030, tak má právě tvořit energie z obnovitelných zdrojů. Je to velmi, velmi ambiciozní cíl, zatím vůbec nevíme, ani kolegové z průmyslu a obchodu, kteří mají tuto směrnici na starosti, tak neví, jakým způsobem tady to číslo v tak krátké době naplnit. Nicméně předpokládá se poměrně masivní rozvoj těch nepalivových zdrojů, obnovitelných zdrojů energie, to znamená zejména energie, která je vyráběna ze slunce a z větru, ale může to znamenat také samozřejmě určitý tlak na produkci udržitelné biomasy ze zemědělství a lesnictví. Poměrně zajímavý cíl, o kterém taky zatím se neví, jak bude naplněn, je nový cíl v úspory emisí skleníkových plynů v dopravě. Ta revize směrnice o obnovitelných zdrojích ho zvýšila ze 6 na 14,5%. Víte, že již dneska se do běžných motorových paliv přidává řada biopaliv. Zatím to všechno odpovídá technickým normám, ale Česká republika k roku 2020 se všemi těmito mixy vlastně splnila ten cíl 6% a pokud dneska je více než dvojnásobný do roku 2030, tak to opravdu je otázka velká, jakým způsobem tady to bude naplněno, protože nepředpokládáme úplně zcela masivní rozvoj elektromobility ani vodíkové mobility v tak krátké době. Na tomto obrázku jsem vykopíroval nebo zvolil určité schéma, to, jak to vypadá s emisemi skleníkových plynů ve světě, už zde o tom bylo hovořeno. Jsou to data z roku 2017, ale myslím si, že to nevadí, protože ten obrázek se asi zcela zásadně nějak nezměnil. Ta větší polovina, která je červená, tak vlastně ukazuje asijské státy. Vlastně možná dneska ani nemusíme hovořit o emisích států, ale emisích na jednotlivých kontinentech a porovnat to mezi sebou. Samozřejmě na pravé straně ten žlutý sloupec nebo jeho část, protože do Evropy je tady zahrnuto i Rusko, Turecko a Ukrajina a tak dále, tak část toho žlutého sloupce tvoří Evropská unie, tehdy ještě teda v roce 17 28 členy, včetně Velké Británie, a vidíte, že ty emise skleníkových plynů z Evropské unie se opravdu pohybují někde na úrovni 8, 9, 10% z toho celku, takže je vlastně jako kdyby velká otázka, že i kdyby se ta klimatická neutralita podařila naplnit do roku 50, tak ten příspěvek Evropské unie k boji proti změnám klimatu nebude zcela zásadní, což vyvolává otázky, proč je Evropská unie vlastně tak strašně ambiciozní, a je to právě proto, že se snaží hrát tu vůdčí roli nebo hlavní roli v těch světových diskuzích tady na toto téma. Samozřejmě osobně si myslím, že ten postoj nebo pozice České republiky musí být nějakým způsobem vyvážený a pragmatický. Nelze zcela čekat na to, až se někam zásadně pohne Asie, Čína, Indie a tady ty státy. Myslím si, že Evropská unie je bohatý region a musí něco dělat. Na druhou stranu ta pozice České republiky nikdy nebyla taková, že bychom sami prosazovali tu ambicioznost a předháněli se v těch, kdo zvolí větší číslo ohledně úspor emisí skleníkových plynů. Takže určitě je na místě nějaký pragmatismus a rozvážnost v této věci. Emise skleníkových plynů a změna klimatu úzce souvisí s globální teplotou. Aspoň takto vždycky to je prezentováno a vnímáno. A samozřejmě je to i určitým faktem, který se celosvětově sleduje. Ta Pařížská dohoda, která je dneska všem dobře známa, tak určila závazek nepřekročit tu hranici nárůstu teploty o 2 stupně Celsia ve srovnání s dobou před průmyslovou revolucí. Ten závazek byl akceptován v zásadě napříč tou celosvětovou komunitou. Ten graf ukazuje ze stanic, které teplotu měří jak v oceánech, tak na pevninách, že v současnosti ten nárůst teploty je zhruba o 1 stupeň Celsia. Na tom grafu tady vidíte porovnání z určitého průměru z let 61 až 90. A je samozřejmě zřejmé, že ten povrch země se neohřívá stejně nad oceány a nad pevninou. Když se podíváme na
Když se podíváme na data Českého hydrometeorologického ústavu, jak to vypadá v České republice, tak poměrně překvapivě v České republice teplota průměrná stoupla od roku 1961 již o 2 stupně Celsia. A to už je něco, co samozřejmě zemědělskou veřejnost zajímat musí, protože ty dopady zvýšené průměrné teploty, pozorujeme to v některých letech, jsou poměrně razantní. Zajímavé je to, že ten nárůst teploty v České republice jako kontinentálním vlastně státu není nějakým způsobem rovnoměrně rozložen v průběhu roku, ale skoro o 3 stupně nám stoupá v zimních měsících v prosinci a v lednu a stejně tak v těch letních měsících červenci, srpnu, což samozřejmě má nebo může mít za určitých okolností velmi mnoho negativních dopadů. Pokud se podíváme na emise skleníkových plynů v České republice, tak ten graf nahoře ukazuje vlastně to porovnání napříč všemi sektory. Nejvíc samozřejmě emisí produkuje energetický průmysl a tak dále. Zemědělství je někde kolem těch 6, 7, 8. Ty emise skleníkových plynů za Českou republiku se počítají každoročně. Ten výpočet je velmi komplexní. Zpracovává ho Český hydrometeorologický ústav ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí, s náma a s řadou dalších subjektů. A ty výsledky jsou dostupné na stránkách ČHMU, takže můžete kdykoliv se na ně podívat. Každoročně se ta národní zpráva, která se zpracovává, odesílá do Evropské komise. A samozřejmě platí to, že nebo Evropská komise pořád drží ten princip, že hlavní opatření, která by měla být přijmuta, by měla být u těch sektorů, které nejvíce produkují emisí. To znamená, ten princip znečišťovatel platí, je stále na místě a prolíná se tou legislativou. Je potřeba říci, že v budoucnu zřejmě dojde k určitému poklesu na základě všech těch opatření a cílů z emisí skleníkových plynů právě z energetiky a průmyslu. Ze zemědělství se úplně příliš ten pokles nepředpokládá, ale to zároveň to zemědělství bude dostávat do popředí vlastně těch emitentů nebo těch sektorů, které skleníkové plyny produkují. Zemědělství, jak už tady bylo taky řečeno, celkové emise ze zemědělství poklesly od roku 90 zhruba o 50%, zejména v důsledku poklesu stavu hospodářských zvířat. Je potřeba říct, že ten pokles hospodářských zvířat nastal právě v těch prvních, nebo v těch 90. letech zhruba do toho roku 2000-2005 a od té doby víceméně stagnuje a určitě se nechceme vydávat cestou dalšího poklesu stavu hospodářských zvířat. Musím říct, že ty diskuze na ministerstvu zemědělství ani nikde jinde jsem v rámci České republiky nezaznamenal, jsou to takové hrozby, které k nám přichází z jiných států a my tady ty debaty vůbec nevedeme. Ty emise klesly také díky výzkumným aktivitám a neustálému zpřesňování takzvaných emisních faktorů. To znamená, je to velmi důležité trošku si jako kdyby pohrát s tou statistikou. Jde to víceméně trošku i v náš prospěch řada věcí, ale jsme závislí na tom, jaká data máme k dispozici, což samozřejmě může souviset s tím, že občas budeme požadovat nebo požadujeme nějaké reportovací povinnosti, nějaké sdílení dat a tak dále, nějaké průzkumy napříč zemědělskými podniky a vaši ochotu vlastně s námi tyto data sdílet, protože jsou nesmírně důležité pro to, abychom tu emisní inventuru dokázali udělat. Hlavní skleníkové plyny v zemědělství jsou samozřejmě oxid dusný, metan a potom okrajově oxid uhličitý. Co se týče toho metanu, tak jak jsem říkal, ty predikce dneska se dělají do roku 50 a my budeme muset neustále zpřesňovat ten odhad stavu hospodářských zvířat v těch dalších letech. Už poměrně dlouhou dobu nemůžeme vycházet absolutně z té strategie Ministerstva zemědělství do roku 2030, to je strategie, která byla přijata za pana ministra Jurečky někdy v roce 2016 a tam vlastně ty stavy hospodářských zvířat byly velmi
velmi kladně hodnoceny do budoucna, nadhodnoceny, a tady z těch čísel už absolutně nejde vycházet. Ta realita je trošku někde jiná, jak bylo ukázáno na tom předchozím slajdu. Dále je nutno neustále upřesňovat přehled o použitých metodách nakládání se statkovými hnojivy. To je samozřejmě v rámci podniků se živočišnou výrobou velmi důležitým faktorem, který vstupuje do těch výpočtů, je složení krmiva pro skot, který je v mléčné užitkovosti. To znamená zase jakýsi apel na to, abyste nebyli a priori proti výkaznictví, proti reportingu dat a sdílení těchto dat. Musím zmínit, že některé politiky, taky už o tom bylo hovořeno, některé politiky na úrovni EU nejsou koherentní, jdou proti sobě. Například emisní koeficienty, když budeme podporovat welfare zvířat a zvětšovat prostory ustájení, tak samozřejmě ty emisní koeficienty násobně narůstají oproti nějakým jiným technologiím. Takže nelze na všechny aktivity, které se v zemědělství odehrávají, se dívat pouze prizmatem snižování emisí skleníkových plynů. Prostě to nejde, promítá se tam řada dalších věcí. U toho oxidu dusného, ten samozřejmě spíše souvisí s rostlinnou výrobou a s hnojivy, které mají v sobě tu dusíkatou bázi. Další možné snížení předpokládáme po té, co se jakým způsobem rozvine precizní zemědělství, jak o tom hovořil pan Martin Pícha, a samozřejmě v rámci naplňování cílů strategie Farm to Fork. Zase je zde otázka určité koherentnosti evropských politik. Je zde velká snaha, budu o tom mluvit za chviličku, uhlíkového zemědělství je velká snaha, aby se podpořily bezorevné technologie. Ale sami dobře víte, že třeba vyhláška o nakládání s hnojivy, ta vyhláška k zákonu o hnojivech, nám udává přesné termíny, do kdy máte zapravit statková hnojiva, ať už v pevné nebo tekuté podobě. A to zapravení vždycky znamená nějakou technologii, která tu půdu naruší. Takže zase nelze úplně jako kdyby všechno vztahovat pouze na emise skleníkových plynů. To zemědělství je velmi, velmi bohaté na nejrůznější technologie, které prostě se musí na poli uplatňovat. Chtěl bych se v krátkosti dotknout toho nového konceptu, který je diskutován, a to je uhlíkové zemědělství, carbon farming. V podstatě jde o to ukládat nějakým způsobem skleníkové plyny, které se nachází v ovzduší, do půdy nebo do biomasy. Ty opatření v zemědělství, které k tomu mohou sloužit, jsou velmi dobře známé, není potřeba asi vymýšlet úplně nic nového. Zalesňování, zatravňování, uvádění půdy do klidu, agrolesnictví, bezorebné technologie, meziplodiny a tak dále. To jsou všechno známé postupy, které lze využít, pouze u nich se musí jako kdyby dopočítat, jakým způsobem přesně přispívají k ukládání uhlíku do půdy nebo do biomasy. Stavíme se k uhlíkovému zemědělství v zásadě pozitivně, protože nemluvíme přímo o novém obchodním modelu, ale jsme si vědomi toho, že je to určitá diverzifikace příjmu zemědělských podniků a určité dodatečné finanční prostředky, které mohou zemědělci získat z jiných zdrojů. Co se týče legislativy, tak v této chvíli je diskutován návrh nařízení Evropské komise. Jedná se o rámcové nařízení. Rámcové proto, protože opravdu v tom nařízení se toho příliš k uhlíkovému zemědělství nedočtete. Evropská komise bude pro jednotlivé podoblasti, kde ten uhlík lze ukládat, a jednou z těch podoblastí je zemědělství, tak bude vydávat takzvané delegované akty, které by měly obsahovat už ty podrobné informace, včetně metodických záležitostí a tak dále. Ale ty diskuze jsou tedy pouze na začátku. Chtěl bych, nebo v té prezentaci vidíte tady úplně dole link na akci, která se uskuteční zítra. Pokud budete chtít, tak se můžete připojit a sledovat online. Evropská komise je podpořena v diskuzích o carbon farmingu expertní skupinou, která právě zasedá zítra, a ten link můžete využít, pokud budete chtít se dozvědět nějaké další podrobnosti, jakým způsobem se tady ta věc v Evropské unii diskutuje. Samozřejmě vnímáme i kritiku toho konceptu a pracujeme s tou kritikou.
Ta kritika v podstatě je ta, že někteří zemědělci se toho trošku jako kdyby bojí nebo nechtějí příliš saturovat ty emise skleníkových plynů, které vznikají úplně v jiných sektorech, jako v energetice, průmyslu, ve svém odvětví a mají k tomu nedůvěru, strach a tak dále, protože samozřejmě je to zcela nová věc. Je to věc, která je v této chvíli neregulovaná a jak bylo řečeno, existuje už dneska samozřejmě poměrně čilý obchod s uhlíkovými kredity na zemědělské půdě a upřímně řečeno úplně nemáme přehled o tom, za co přesně zemědělec ty peníze dostává, ale to by právě měla srovnat dokončení toho legislativního návrhu. Po tomto dokončení by mělo srovnat ty podmínky pro zemědělce napříč Evropou. Obchodní model uhlíkového zemědělství je vnímán také jako určitá náhražka neustále se snižujícího rozpočtu nebo peněz ze společné zemědělské politiky, které putují do zemědělství, to je samozřejmě asi fakt. Samozřejmě zavádění opatření na ukládání uhlíku může znamenat snižování zemědělské produkce a tím jít jako kdyby proti zvyšování zemědělské soběstačnosti v ČR a jinde v Evropě. Máme určité otázky, které samozřejmě potřeba v rámci toho projednávání nařízení dořešit. Také jsme aktivní na těch skupinách a vnímáme tady to téma jako velmi, velmi, velmi intenzivně. Myslíme si, že Evropská komise dává možná příliš velký důraz na ten carbon farming. Úplně se nepotvrzuje to, že by do půdy se mohly ukládat nějaké nekonečné množství uhlíku. My jsme mluvili nedávno s kolegy z Bavorska, kteří dělali několikaletý průzkum na svých půdách, kde zkoušeli právě technologii na orbu, klasickou orbu, bezorbnou technologii a nějaké minimalizační opatření a právě zkoumali pohyby uhlíku v půdě v horizontu až do 50 cm hloubky. A to, co zjistili, bylo velmi překvapivé. Zjistili, že pokud na té půdě samotné neprobíhá nějaká dlouhodobá eroze, tak množství toho organického uhlíku, neboli humusu, chcete-li, tak se v té půdě v tom horizontu do 50 cm nějak v zásadě příliš nemění. Čili mění se podle zvolené technologie orby, se mění spíše horizont, kde se ukládá více či méně těch uhlíkatých sloučenin. Pokud mám bezorebnou technologii a měřím to množství uhlíku v nějakých 15, 20, 25 cm, tak tam samozřejmě toho uhlíku bude přibývat, ale v komplexu, v tom horizontu se to příliš nemění. Takže to je přesně to, čeho asi využívají dneska ty firmy, které obchodují s uhlíkovými kredity. V zásadě je možno nějakou kvantifikaci plusovou vždycky v té půdě naměřit. My samozřejmě máme řadu otázek, je potřeba vyřešit, co to vlastně to uhlíkové zemědělství je, jestli zemědělci potom budou měřit kvantitativně množství uhlíku ve svých půdách, anebo jestli budou uznány určité agrotechnické postupy, které zvyšují uhlík v půdě a za to potom budou odměňováni. Samozřejmě naprosto klíčové pro nás nastavit transparentně tu metodiku, aby uhlíková bilance se měřila stejně u zemědělců v České republice jako v Řecku, v Itálii, ve Španělsku a tak dále. Existuje reálné riziko, že koncept negativně vstoupí do vztahu mezi vlastníky půdy a nájemci půdy. To je samozřejmě velké specifikum pro Českou republiku. Bojíme se toho, že vlastníci půdy budou chtít možná trošku něco jiného než uživatelé půdy. Bojíme se trochu toho, že bude velký tlak na zatravňování orné půdy, což je poměrně rychlý efekt, jak zvýšit zásoby uhlíku v půdě a to by zase znamenalo omezení produkce. Samozřejmě je otázkou, kdo bude hradit ty zvýšené náklady v prvních letech zavádění systému, nějakou dobu to trvá, než ten půdní systém odpoví tomu měřidlu, že vlastně uhlík se tam ukládá a tak dále. Takže to je koncept uhlíkového zemědělství. Pokud byste měli zájem, na stránkách Ministerstva zemědělství je k dispozici informativní materiál o opatřeních v zemědělství podporující ukládání uhlíku. Je to překlad příručky, kterou vydala Evropská komise před několika lety, je k dispozici v češtině. Zde máte potom v prezentaci odkaz, kde tu publikaci můžete najít. A ještě bych se na závěr pár slovy
zmínil o novém konceptu, který diskutujeme s Ministerstvem životního prostředí, a to je systém agrovoltaiky, který úplně není o uhlíku, ale je o obnovitelných zdrojích energie, o nějakém dalším konceptu, který by možná pomohl zemědělcům diverzifikovat jejich příjmy. A je to vlastně duální systém využití půdy a duální v tom, že nicméně v první řadě by musela nastat, nebo na té půdě nastává zemědělská produkce a v druhé řadě výroba elektrické energie pomocí fotovoltaických zařízení, která mohou být v různých podobách, vertikálních, horizontálních a tak dále. Tento koncept bude mít svoji legislativu, pracujeme na vyhlášce společně s Ministerstvem životního prostředí a ta vyhláška by měla být potom připojena k novele zákona o ochraně zemědělského půdního fondu. Takže pokud byste měli někdo zájem, tak můžeme samozřejmě poskytnout více informací a budeme je poskytovat, jakmile tento koncept bude dále rozpracováván. Takže tolik za mě všechno, děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, rád zodpovím. Děkuji. Tak, já se zeptám, je dotaz publika? Mě tam zaujala jedna taková drobnost. Ty klimatické cíle, že mají mít, nebo cílem je cíle politický a ekonomický. Mě zajímá ten ekonomický, vlastně pro koho to ekonomicky bude mít význam. S výjimkou teda poskytovatelů služeb a poradenských, nebo nějakých poradenských služeb. Ten ekonomický cíl já chápu tak, že vlastně všechny tady ty politiky a legislativa, které se týkají změny klimatu v rámci Evropské unie, tak nechci říct, že to je jako kdyby určitý způsob centrálního plánování, když mi to jako kdyby napadá, ale Evropská unie chce tím podnítit rozvoj zelených technologií a v tom vidím právě ten ekonomický význam, protože samozřejmě Evropská unie nejenže je největší exportér potravin, ale samozřejmě je i exportér řady technologií a jelikož tady to téma je globální, tak pokud by zelené technologie nějakým způsobem byly akceptovatelné a konkurenceschopné pro vývoz, tak určitě tak státy budou činit. Čili chápu to i jako ekonomický stimul v rámci těch debat, nejenom úzce zaměřenou tu debatu na klima jako takové. Já právě se obávám spíš, že tu příležitost už chytili jiné země, které nějaké klimatické cíle vůbec nezajímají a dost nás válcují právě v té ekonomické rovině. Tak, zeptám se dotazy. Nejsou. Takže já poděkuji.